V září remizovala česká reprezentace s Albánií v Edenu 1-1. Ve čtvrtek je v Tiraně čeká odveta. Co musí změnit? O tom promluvil obránce Jakub Brabec. Myslím si, že je dobře, že jsme odehrali už jedno utkání s nima, takže víme, do čeho jdeme. Já věřím, že to utkání nějakým způsobem z jejich strany ani z naší strany nebude o moc jiný, tím myslím spíš z té taktické části. A doufám, že prostě my ukážeme kvalitu, vyřešíme tam daleko líp kvalitní ty situace, které jsme prostě mohli doma vyřešit a že to přivede to důležité vítězství. Je rozdíl v tom, zda jejich soupeři hrají doma nebo venku? Viděli jsme samozřejmě utkání s tím Polskem a úplně moc rozdílů tam nebylo. Oni samozřejmě Polákům to utkání nevyšlo, ale ty prostory tam tak nějak byly podobné, tak jako v našem utkání tady doma, tak u nich doma s Polákama. Tak já věřím, že to utkání můžeme dominovat. Samozřejmě očekáváme bořlivou atmosféru, začátek budou to chtít zlomit a využít domácí prostředí. Zase na druhou stranu nemyslím si, že jsme nějaký vyukaný tým, který by to mělo rozhodit. Samozřejmě venkovní utkání není nikdy příjemný, ale víme, o co hrajeme věřím, že když chytneme začátek, tak že to může vypadat stejně, že tu hru můžeme dominovat a pak je to hlavně o gole. V Albánii se dá očekávat bouřlivá atmosféra. Co by měli hráči udělat, aby jí nepodlehli? Bouřlivý to bude, ale uvidíme, jak moc. No. Já, když jsem koukal na to utkání s těma Polákama, tak jsem se snažil nějakým způsobem poslouchat ty fanoušky a že by to zase úplně bouřilo na to, že vedli 2-0, tak to nebylo. Takže nevím, jak moc to tam bude nepříjemný, jestli se to bude týkat spíš našeho příjezdu a okolo hotelu, anebo jestli to bude i na stadionu, uvidíme. Samozřejmě ten start toho utkání bude důležitý jak pro ty fanoušky, pro Albánce, tak hlavně pro nás. Věřím v naší kvalitu, věřím v to vlastně, když si shrneme to poslední utkání, tak samozřejmě nám ve finále dali gola prostě z velkého distancu krásnou střelou, což se může stát samozřejmě i tam, proto my musíme být draví, chtít prostě dát gola, vstřelit co nejdřív tu branku a střelit hnedka druhou, aby se nám třeba tohleto nestalo a aby jsme si nenechali utíct dobrý výsledek, jednoznačně. Po již zmiňovaném duelu byli jak hráči, tak i realizační tým za svůj výkon kritizováni. Do určité fáze ta kritika byla na místě, protože jsme prostě nesplnili to, co jsme chtěli. A chtěli jsme to hodně, možná proto to utkání nevyšlo tak, jak bychom chtěli, protože samozřejmě jsme chtěli vstoupit správně, dobře, plný stadion v Edenu a potvrdit naší sílu, což se nám bohužel nepovedlo. Takže ta kritika do určitý fáze, my bereme přímo, tý musíme jednoznačně. Na druhou stranu samozřejmě hned po se strefovat takhle do trenérského štábu a zpochybňovat samozřejmě nějaký ten vývoj a teďka zasahovat do toho až takovým způsobem, kdy je kvalifikace rozběhnutá a bereme se o to euro, tak z tohohle hlediska nevím, jestli to bylo úplně patřičné.